Vím, že Dobré divadlo o prázdninách nezahájí a připravuje program taky pro děti, které se o divadlo zajímají. Principál Tomáš Langer by nás mohl pozvat, nebo respektive pozvat maminky a tatínky, aby věděli, kam v létě poslat svoje děti. Vymysleli jsme příměstské tábory v Litomyši. Zázemí těchto táborů bude v areálu za Sokolovnou a program je založen na lidových řemeslech. Učíme děti tvořit, pracovat, takže každý den zveme na tábor třeba hrnčíře, dráteníka, perníkářku, kováře nebo skláře a děti mají tak možnost přímo s tím řemeslníkem tvořit. Také jeden den bude výlet na statek, takže děti si uvaří polívku, podojí si kozu a uvidí, jak se žilo, když si dávno třeba před 150 lety. No to je naprosto úžasné, trošku mě mrzí, že už nejsem dítě, jsem odrostlejší, i když co se týče centimetrů ne, ale souvisí to s věkem. Neplánujete něco podobného třeba i pro dospěláky, kteří by se rádi vrátili ke kořenům a do té přírody? Byli takoví, kteří chtěli tábor pro dospělé. Přemýšleli jsme na tom, že bychom museli zabavit jejich děti a paralelně s tím se věnovat i dospělým, ale nemáme na to kapacity. A navíc tady tento tábor pro děti je podpořen Evropskou unií, takže pro rodiče je téměř zadarmo, platí pouze stravu. Takže jak to bude? Děti tam budou ubytováni nebo budou dojíždět, odjíždět, od kolika do kolika? Jaké jsou termíny vlastně těch táborů? Tak tábor bude probíhat ve druhé polovině července a v druhé polovině srpna. Je to příměstský tábor, takže rodiče budou přivážet děti třeba mezi 7. a 9. hodinou. My se jim potom budeme věnovat celý den a potom kolem 17. hodiny si je zase vyzvednou. Takže děti spí doma. Dobré je, že stravu nám tam zajišťuje 4-hvězdičkový hotel Applaus. Mm-hmm. Takže bude o ně dobře postaráno. Rodiče většinou si stýskají, že do toho hotelu Applaus nezajdou za celá léta, protože je to pro ně nedostupné a jejich děti jsou tam dennodenně krmeny. Ejhle, přijedou na tábor a hned mají to nejlepší, což je dobře, ale možná, že někdo teď nepochytil úplně ty všechny informace, i když se to dá přehrát, ale my můžeme doporučit stránky Dobrého divadla, kde ty informace najdou, je to tak. Kdo by chtěl víc informací, ať se koukne na stránku Dobré divadlo.cz.